Tachovská sportovní hala přivítala v sobotu 6. února florbalisty přípravek. Turnaje se zúčastnilo 8 týmů z celého plzeňského kraje, 3 týmy z toho byly tachovské. Vlastně je to systém každý s každým, je to normálně liga přípravek plzeňského kanonického kraje a vlastně hrajou na zmenšených hřištích, zmenšený brány 3+1, aby děti se dostali do kontaktu s míčkem, aby nehráli na obrovský hřiště, protože to hřiště zmenšený, i brány jsou zmenšený. Změny jsou i v systému celé soutěže. Hrajeme normální soutěž, sice ne o body, protože florbal je trošku jinou cestou, nehrát o body, ale hrát každý turnaj o výsledek, o medaile a tak dále, takže body se nepočítají. My samozřejmě turnéři víme asi tak nějak, jak si ty děti vedou, ale tabulky děti nezajímají, děti zajímají bonbony a medaile, takže každý turnaj je vyhodnocen. Zajímalo nás, jak si v turnajích vedou naše děti. Každý turnaj sbírá medaile, většinou to bývá tak, že stavíme dva týmy, v soutěži máme přihlášen dva týmy, černý a červený. A děti se vždycky umístí na předních místech, takže je radost, když takov odjíždí z turnaje, kde je třeba 8 týmů a my jsme první, třetí, první, druhý, takže je to krásný. Florbal mě baví, je zajímavý a když se hodně nahráváme, tak dáváme spoustu golů a tím vyhráváme. Jo, baví, protože že tady je taková aktivita. Protože se tady bavíme. A mám tu spoustu kamarádů a vyhráváme. Jelikož jsou pořadatelé tachovští, dovolili si do turnaje zařadit ještě třetí tým, kterým je mini přípravka s názvem Mimoňové. Což jsou děti 2009-2010, jsou to pro ně první zápasy, takže o to je to hezčí. Neprohrávají žádnýma velkýma rozdílama, dali i goly, takže z každého golu mají radost. Gól, co dostanou, nevadí, co ani nevnímají, ale soustředí se na to, aby nějaký gól dali. Góly dali, takže super. A děti si to myslím, že užívají, i když prohrávají, tak jim to úplně jedno, hlavně, že hrajou, běhají a na konci určitě nějaká sladkost taky pro ně zbyde. A co naši černí a červení, jak se jim na domácí půdě daří? Oba týmy jsou vyrovnaný, takže boj o první místo je vždycky mezi takovým červeným a takovým černým, takže mezi domácími je vždycky největší rivalita. Vítězný tým se raduje a domácí tým, jakoby prohrávající, brečí. Takže i tentokrát mezi červenýma a černýma se rozhodovalo. Sice ještě turnaj není u konce, ale vidím ty zápasy a kluci hrajou výborně, jeden i druhý tým. A ve vzájemném zápase černí vyhráli a proto asi budou první, ale uvidíme, jak ten turnaj dopadne, ale oba dva týmy hrajou výborně. Jo, zatím jsme vyhráli všechny zápasy. Že jsme všechny zápasy zatím vyhráli. A cože děti na tom vyhrávání nejvíc baví? Že má pocit vítězství. Vždycky, když si uděláme pokřik. Organizátoři byli s průběhem turnaje a hlavně s počtem dětí, kteří florbal navštěvují, velmi spokojeni. Teď už jen informace na závěr. Opravdu zvítězili černí a červení byli na druhém místě. Gratulujeme.